pánové, vítejte na dnešním boxerském gala večeru v Liberci. Společně budeme svědky souboje o titul Technické univerzity. Od mikrofonu vás zdraví Rudy Mlátička a Tonda Udeřil. Ale Rudy, tenhle večer není přece o nás. Kdože se nám dnes v ringu představí? V pravém rohu ve slušivém svetříku všemi obávaný informatik. Toníku, podívej se na ty proporce, no tohle je rozený zabiják. Upřímně ti můžu říct, že já z něj mám opravdový strach. Je to tak, tenhle chlap snad kope hroby. Ale pojďme si představit i druhého protivníka. V levém rohu, v elegantním sáčku, sebevědomým oplývající ekonom. No tak jestli nás v prvním případě překvapily proporce zápasníka, tak teď je to ledově chladný pohled, se kterým tento bojovník nastupuje do ringu. Jedno jisté, dnes večer se ukáže, který přístup bojovníka lépe připraví. Zvítězí v tomto klání škola informatiky nebo ekonomie? Co myslíš ty, Rudy? No, já si neodvážím dopředu odhadnout, jak to dneska skončí, ale bude zajímavé sledovat tento souboj titánů. Ale ještě než utkání začne, pojďme se spolu podívat na tréninkové okénko každého z borců. Vše nasvědčuje tomu, že nám zápas brzy začne. Pojďme se tedy vrátit zpět do ringu. Oba borci se právě rozcvičují ve svých rozích před životní bitvou. No aby ne, vždyť získání titulu Technické univerzity je životní metou každého zápasníka. Ale přátelé, odložme všechny zbytečné spekulace, protože zápas právě začíná. Tak nám to začalo, přátelé. Začátek je celkem vlažný. Borci se k sobě pomalu přibližují, jako by vyčkávali. Co ty na to, Rudy? No, není se čemu divit. Podobné zápasy o titul bývají opatrné a hlavně vyžadují strategii. Nikdo nechce přepálit start, to mi věř. No to je jasné, nikdo nechce udělat chybu. V takovýto okamžik může každá chyba rozhodnout. Vážení diváci, šílenství propuká. Oba borci napřahují, ale moment, Tondo, co se to děje? Mám snad vlčí mlhu, teď oni si podávají ruce. Ne, Rudy, já to vidím taky a jsem moc zvědav, jak se tohle vysvětlí. Po komerční přestávce jsme tu zpět a navíc s rozuzlením. Obory informatika a ekonomie spolu již nemusí bojovat. Na Technické univerzitě v Liberci mohou jít ruku v ruce, neboť obor manažerská informatika oba tyto obory spojuje a bere si to nejlepší z každého z nich.